v průběhu těch let až k převratu jsem prakticky neustále měl nějaké klienty této provenience a pochopitelně jsem musel vystupovat jako socialistický advokát, protože nebylo možné se s klientem naplno solidarizovat a nebylo možné také naplno mluvit o lidských právech a citovat všechny v té době již existující dokumenty, ale vždycky jsem obhajoval na zproštění, nebyl ani jeden případ, kde bych obhajoval jenom na uložení mírného trestu nebo na nějaké upuštění od výkonu trestu při uznání viny a tak dále. A ta laťka se pomalu zvedala toho prostoru pro obhajobu. A až to došlo tak daleko, že v roce 89 na jaře, když jsem obhajoval Františka Stárka a jeho ženu v Ústí nad Orlicí, tak jsem mohl již ve své závěrečné řeči citovat z projevu poslance Nejvyššího sovětu RSFSR akademika Sacharova a jeho traktát o svobodě a demokracii. A to už nabylo až takových komických forem, protože jako vždycky při soudu s disidenty byl soud obklíčen, veřejnost byla perlustrována, před vchodem stál Anton, běhali tam policajté se psy a do toho jsem mohl já docela drze citovat slova, která mi připomínala ten slavný monolog jedné postavy ze hry Roména Rolanda. Ta hra se myslím jmenuje Hra o lásce a smrti, myslím, nebo tak nějak. A tam takový podobný monolog byl, takový jako přednesl akademik Sacharov. To bylo takové nejkrásnější období obhajob disidentů, kdy už si ten obhájce mohl dovolit všechno, pomalu skoro jako ten klient, který ho obhajoval, a nemohlo se mu nic stát. Člověku tohleto povolání dávalo jedinečnou možnost, vlastně to byla jediná profese, ve které mohl člověk legálně bojovat proti komunistickému režimu. Samozřejmě jako socialistický advokát, ale mohl jsem psát odvolání, stížnosti na státní bezpečnost, na tehdejší státní zastupitelství, na prokuraturu. A mohl jsem v mezích, nesměl jsem samozřejmě nikde uletět, ale a jak jsem řekl, ta možnost se stále rozšiřovala. Takže to se mi líbilo, že jsem mohl prostě jako legálně, aniž mi za to mohl někdo něco udělat, respektive tím, že jsem plnil svoje pracovní povinnosti, tak jsem mohl bojovat proti komunistickému režimu, bojovat teda v uvozovkách. Že jo. Samozřejmě moji klienti bojovali daleko víc. Že jo. Já jsem byl ve své kanceláři a zatímco oni seděli na celách nebo v celách předběžného zadržení a tak dále. Ale až v roce 89, kdy myslím, že to bylo právě kvůli tomu procesu s tím, kde jsem citoval Sacharova, s tím Františkem Stárkem, tak tam možná se to už zdálo trochu, že si moc dovoluju, protože mě tehdy pozval na oběd doktor Cilínek a řekl mi, že na tom obědě, že přišel příkaz od Štěpána, tehdejšího městského tajemníka, že bylo doporučeno vedení advokacie, že by Hulík měl odejít. No a já jsem se tehdy rozesmál, protože to byl někdy už skoro červen 89, rozjítila se tehdy ta akce Několik květ. Já jsem to podepsal, hlásili mě ze Svobodné Evropy, takže se zdálo, že o mém osudu, jako jediný z advokátů, takže se zdálo, že o mém osudu je rozhodnuto. A ovšem tehdy potom přišel srpen 89, podzim, východní Němci, útěk východních Němců. Ty události se začaly tak rozjíždět, že na nějakého vyhození Hulíka už nedošlo, jenom to mělo potom tu dohru v roce 91, když jsem šéfoval vězeňství, byl jsem prvním náměstkem generálního ředitele a když jsem se jednou vracel z Německa od svého bratra, tak jsem se o půlnoci zastavil v Plzni na Borech, abych navštívil Miroslava Štěpána, tehdy odsouzeného,
a já jsem se po půlnoci s ním setkal, mě dovedli k němu na celu a on se přede mnou postavil do pozoru a podal mi hlášení, že na jeho celé je všechno v pořádku. Tak to byla taková krásná satisfakce, který se mi dostalo nejenom za otce, ale za celou tu dobu komunismu a za mé vězněné klienty a podobně.